Takže já se jmenuji Blinka a já cítím opravdu velkou vděčnost za metodu Růž, protože já jsem to říkala už i po R2, že ta kvalita mého života se fakt jako hodně změnila a opravdu můžu říct, že jako miluju svůj život. A jsem z toho jako úplně dojatá a hlavně, co miluju na těchto kurzech je to, že třeba s některými jsem byla na R2, teď vlastně na R3, takže jsem v podstatě s těma lidma strávila jenom 10 dní. Ale mám pocit, jak kdybych je znala jako celý život. A to, co vlastně s těmi lidma tady stihneme za tak krátkou dobu zažít, jako s někým opravdu nezažijeme ani za několik let a vídáme se přitom s nimi jako častěji. A hrozně mě to obohacuje, vždycky se tady dozvím jako informace, které fakt jako potřebují a povznesou ten můj život úplně někam jakoby zase jinam. A je to hrozně hezký.